Cenzoro, co tady děláš? Kde jsi ukrad? Já ji hlídám. Jak to? Pan Taraba je ve špitále. Odvezli ho tam odpoledne sanitkou. Co se mu stalo? Je na očním, kvůli operaci. Ve středu jdeme se Zorou navštívit. Zoru si vemu domů já. Těžko, Aneško. Já už jí koupil kartáček na zuby a má u nás i usláno. Tak zítra spí u nás. Jo, jo. Začíná pršet. Sakra. Kolik se jde do té nemocnice? Ve dvě, od našeho baráku. Od našeho. Tak dobře, od samoobsluhy. Na. Kdo byl ten voják? Soused. Měli jsme náhodou stejnou cestu. Přijdeš večer ke garážím? Proč? Já přece nekouřím. Musíme jí udělat něco k večeři. Asi těžko. Zoro, pojď, pojď. Proč asi těžko? Protože prší.